já vás vítám u dnešního videa a dejte prosím všichni like a odběr a asi jdeme na to. V dnešním videu tak si posoudíme můj setup, na který natáčím videa na Maty potržítko, jak se na Maty potržítko hraje. Jo a asi jdeme na to, takže všichni dejte like a odběr, jdeme na to. Lidi, dost lidí o tom taky už natáčelo video, tak mi napadlo, že bych ho taky mohl natočit. Takže teď vám ukážu můj setup, na kterým natáčím. A tak, takže tady je můj setupík, tak ho teda vypadá lidi, já vám ho teda jako ukážu pořádně, je tady trochu bordel, toho se nevšimejte. Takhle lidi vypadá můj setup, takže první začneme u myšky lidi, u myšky. Mám v plánu si pořídit novou myšku lidi a ta myška je, lidi tady ta myška je od Tech a je poměrně hodně dobrá na Fortnite a mám dvě, mám teda v šuplíku tady, ale hlavně tady ty myšku, já ji prostě miluju, je to moje srdcovka jako myška z myší, ale bohužel vyšla nová myška, která se mi líbí víc, ale tady tu myšku ještě s ní hraju, protože ještě jsem si ji nepořídil. Ta myška, kterou si chci pořídit, je Shark, jmenuje se Shark Bite. Je to nová myška, ještě není moc známá, protože teď vyšla, ale teď jako dost lidí o tom mluví, ale ještě není tak hodně známá, jak tady ta. Tady tu dřív taky hodně mělo youtuberů, pamatuju si i jak třeba můj editor Ronnie měl, myslím, že ji furt má, ale si nejsem jistý. Musím přiznat lidi, že to je fakt super myška a hraje se tady třeba na ní dobře fakt Fortnite, fakt se na ní dobře hraje Fortnite lidi, takže doporučuji jít si ji pořídit. Ale ten kdo se třeba jako novější myšku pořídíte, že třeba bude jako dražší. Tady to stála na Alze třeba 500 nebo kolik. Jo, a asi tak. Teda končíme s myškou a teď lidi jdeme k mojí klávesnici. Teď tady máme teda klávesnici. Já teda mám v plánu, za chvíli mi teda přijde nová klávesnice, bílá a hezčí. Já vám pak řeknu, jakou jsem si objednal. Tady na té klávesnici hraju Fortnite. Tady tu hru lidi, Fortnite, hodně lidí teď zná. Musím přiznat, že je fakt dobrá. Fakt je poměrně dobrá a poměrně i malá, takže mám, jako když se také posunu, že mám místo na myšku, tak mi stačí. Jo lidi, na klávesnici je fakt dobrá, topová, ale já jsem se objednal lepší a novou za dražší, ale vlastně je tady to ještě budu používat a budu ji používat, takže než mi to přijde, že jo, a ještě si ji budu vážit. Je to teda od Warrior, takhle tady je. Aby jsme si ji teda líp popsali, tak tady takhle je takovej kabel, víte co? Tady držím kameru, ale nevadí lidi, takhle teda nějak vypadá. Počkejte, takhle teda lidi nějak vypadá, ta klávesnice je poměrně fakt dobrá na Fortnite lidi. Fakt je dobrá. Ani už se nepamatuju, kde jsem ji kupoval. Já myslím, že jsem Vánocu, ale jsem si jistý. Já myslím, že jsem ji kupoval, nevím teď už kde, ale fakt je skvělá lidi. Fakt si ji vážím. Skvělá klávesnice, fakt na Fortnite, úplně topová klávesnice. Hlavně když hrajete boxfighty nebo takový ty minihry ve Fortniteu. A klávesnici asi lidi už máme a teď se jdem pustit na moji podložku. Mám, akorát je teda hodně ušpiněná, takže ji zase budu vyprat za chvíli. Budeme teda vyprat, takže tak lidi, to bychom asi měli. A ještě jsem chtěl říct, že tady ta podložka patří k tady těm dvou věcem, protože oni jsou od stejného tvůrce. Úplně od stejného. Akorát mají trochu jinou značku, ale jsou úplně stejný. A tady je taky, takže tohle je celý kombo. Tady jsou tři věci. Klávesnice, myška a podložka. A teď jdeme na můj počítač. Nebo víte, co to bude na konci? Teď jdeme na moje sluchátka. Mě tady ty sluchátka zná hodně lidí, jsou hodně známí a mega super. Vidíte? Jsou fakt skvělí na Fortnite a na všechny hry. A jako já už mám trochu vojetý, nebo jak se to říká, protože vidíte, jak tady vidíte ty kabely. Fakt prostě miluju, je to moje topovka, srdcovka, jako z tady těch sluchátek. Nevím, co bych bez nich dělal, jako kdybych hrál nějakou hru. Fakt super, topovka lidi. Fakt to je topovka, protože jako já jsem fakt rád, že je mám. Jsou fakt originální, jsou teda na kabel ještě, že jo, ale fakt jsou dobrý. I hodně youtuberů to dřív dělalo, že jsou takový OG, nevím jak to říct, ne, jako.
teď spíš mají ty bílý, jiný sluchátka, jo, Hyper, prostě fakt jsou super, ještě tady používám jedny sluchátka, tak používal, a o tyhle sluchátka lidi, vám je ukážu, ještě tady ty bezdrátový lidi jsem používal, ale už je nepoužívám, jsou taky dobrý, ale moc jich na ně, já jsem jako nehrál s nima dobře. No a o tady ty sluchátka bude soutěž na jedno mý video, takže to vám teď říkám napřed, abyste měli náskok. A do ní se můžete přihlásit, takže jim dáte like a odběr a napište dolů do komentářů chci sluchátka. Tak se tam přihlásíte do té soutěže a budeme ji vyhlašovat buď na jednom mém streamu nebo nějakým videu, ale spíš streamu, no. A teda teď se vracíme, teď musíme lidi vrátit k tématu. A tady jsou tady ty sluchátka, které já používám. Fakt super, to asi je všechno k tady těm sluchátkům. A tak, takže si tady neplánuju pořídit nový sluchátka, jsou fakt skvělý. Takže teď jdeme na lidi můj monitor, na který je fakt důležitý na hraní a posílání videí a natáčení videí. Jdeme teda na monitor. Takže tady lidi, to je teda můj monitor. Můj monitor, tady to je. Fakt topový monitor je i trochu ohlej, ten herní, já nevím, jak bych vám to ukázal z jakého úhlu, ale prostě vidíte, že je fakt topový lidi, já se ho hrozně vážím, mega si ho lidi vážím, já vám to ukážu takhle, jestli tam bude ten záběr vidět, takhle počkejte, asi nepůjde, počkejte, zkusím ještě lidi, tady ještě, počkejte, tady takhle, to jsem ještě nesundal, ale sundávám to, krása. Já nechápu, jsem si toho nikdy nevšiml. Doufám, že teda vidíte lidi. Doufám, že teda se neviděli teď mě. Tady to je teda ono. Jo. Krásná obrazovka, hrozně si ji vážím. Bez ní nevím, co bych dělal lidi. Fakt je superová, krásná a má 144 Hz. Fakt krásná, teda 140 Hz lidi, ale fakt hezká obrazovka. Ho má jako poměrně docela dobrý. A fakt se mi líbí, ale mám v plánu si pořídit druhou, ale to ještě mám pak v plánu, to vám teď ještě řeknu, si pořídit druhou. Asi si říkáte, kam se mi bude vejít, to se teď řekneme, k mému pak stolu ještě, lidi jo. Takže mám pořád v plánu si pořídit úplně stejný monitor, ale vlastně ne stejný, protože tady ten stál přes 10 000 korun. Takže já mám v plánu, teď šetřím z videí a na všechno, teď šetřím na druhý monitor, který bude stát, doufám teda 5 000 korun, ale bude trochu menší, ale bude taky herní. Ale na tady tom monitoru budu hrát Fortnite po svoji zábavu a natáčet na něm. A na tom třeba, který bude tady, nevím, prostě nikde. No. A na něm tak budu lidi posílat editorovi Ronovi moje videa a budu jako to na YouTube a takové ty věci, já teda bych ho fakt si opřál, protože jako je dobrý, ale prostě já se ho hrozně vážím, ale chtěl bych asi 2, ale fakt nevím, co bych bez něj dělal. Teda zatím já doufám, že bez kravance lidi, já ještě jsem žádný teda neudělal, doufám, protože občas si vozím počítač obrazovkou nikam, ale jen občas, protože to se nemá dělat. No a asi tak, obrazovku asi lidi máme, jo a teď teda se jdeme vrhnout lidi na... Teď se lidi jdeme vrhnout na můj stůl. Takže tedy lidi, můj stůl, co je důležitý, aby držel počítač, tady to všechno. Takže tady ten stůl, nevím jak se jmenuje, ani není vůbec není herný, je to na asi učení. Já fakt nevím, my jsme ho tady našli ve sklepě, já fakt nevím. Tady máte i nějakou značku IKEA. Není to vůbec herní stůl, že se trochu mi to spadne. Ale mám v plánu si pořídit herní stůl v hodnotě 5 000 korun. Už mám jeden na Alze, jako do košíku. A teď ještě musím pro ně koupit ten monitor a pak stůl, protože to je fakt těžký lidi. Jo a nevím, co bych vám k tomu řekl, protože ten stůl není moc jako speciální. Jestli nějak takhle. Není vůbec moc speciální, jo. Takže lidi, tomto kapesníku se nevšímejte a tam tý koule, to je jedno. No a lidi, teda jdeme na můj počítač, co je nejhlavnější, abyste to vůbec zaplo, takže jdeme na to. Lidi, vlastně jsem ještě zapomněl říct, že teď ještě jdem vlastně na moji židli, protože jsem úplně zapomněl na židli. Takže jdeme lidi na židli. Židle, Huzaro, jsem s ní fakt velmi spokojený lidi, jo. Teď teda lidi, tady je teda moje židlo, na který hraju hodně, potřebuju, abych si vůbec sedl, to hrál lidi, Huzaro teda,
je fakt jako dobrá, hodně se dobře na ní docela i jezdí. Je fakt herní, i přesně na herní, je to herní přesně na hry. A je to i lidi přesně určený, je to z Alzy, ale lidi to teda přesně určený pro hraní Fortniteu, reálně přesně, nekecám lidi. I to tam bylo napsáno, já mám i možná účtenku. A tam je i přesně napsáno, že to je pro hraní Fortniteu. Takže fakt se to i hodí a cítím to. Teda už je trochu zaprasená, ale já to umyju. No a židle asi takhle vypadá, takže musím pomalu, protože ten setup je to fakt těžký. Jo a asi jdeme lidi na počítač, to nejhlavnější, aby se to vůbec dalo zapnout. Lidi, tady máme teda náš počítač, můj počítač, tady je trochu bordel, nevšimejte si to. Tohle je teda lidi můj počítač. Jo, dal jsem teda na ní samolepku, aby jako se poznal, že je můj prostě. Má teda 3 větráky, jeden na... Víte co lidi? Takhle. Všechno, co teď je v něm, teď tady budete mít na obrazovce. 3, 2, 1, teď to tady máte lidi. A takže to tam třeba tak 7 sekund. Pum. Tak jo lidi. A teda tady máme teda jeden větrák, ten důležitý, určitě. A možná i dřív. Teď jsem teda spokojený s ní, vidíte, že mám fakt hezký jako grafiky i ve Fortniteu. No, počítač teda skvělej, takhle teda si takhle normální ze strany, nebo dá prostě bedna, dobrý detail. Někdo teda má tady jeden větrák, tady jeden, to teda jsou ty vylepšený počítače, ale nemají dobrou grafickou kartu, to znám. Já teda mám sice jako 3 větráky, 2 technický, jeden tady ten na okrasu a taky, aby to vypudilo. Takže tak lidi, jsem teda s mým počítačem fakt jako spokojený, vážím si ho. A asi tak, protože já teda nemám plán si pořídit druhý počítač, hodně youtuberů má 2 počítače, dokonce 4 počítače, ale já jsem s ním fakt spokojený. Takže tak a já teda vůbec nemám plán vůbec si pořídit nový. Já jsem skvělý, já jsem spokojený s tímhle. No a asi tak, takže vidíme se v příštím videu, tak zatím zdarec, čau, zdarec.